Takže jsem u okresního státního zastupitelství v Děčíně, jdu sem podat stížnost. Vidíte, ty auta za mnou, je tady velký provoz, kdyby se někdo chtěl jít, tak dávejte pozor. Mají tady napsaný úřední hodiny pro styk s veřejností, nějaká stavba povolená. Tady mají takový plot, no, nevím, co to je. Tak, já jdu teď dovnitř a dám stížnost, ta vypadá takhle, hned vám to ukážu, nebudu ukazovat svoje jméno a tady to, takhle je ta stížnost, tu tady předám, nejdřív musím na podatelnu, tak a nevím taky, jestli mě nechají jen natočit, jo, já se jich zeptám, jsem slušná a teď se tam musím dostat s kočárem. Tak, musí. Kočár už jede. Tady jsou dveře, nebudu nikoho natáčet. Dobrý den. Tak. Dobrý den. Já si to natáčím na YouTube, ale já vás tam nebudu natáčet. Potřebuju tady to podat, potřebuju tam razítko. Mám to stížnost. Nevadí, že si to natáčím? No, nesmíte natáčet mě ani nikoho dalšího, to víte. To vás nenatáčím. Na to je zákon, to rozumíte. No já jsem se dívala na internet a tam právě bylo, že se jako mám zeptat ty osoby, jestli souhlasí s tím natáčením nebo ne, tak já se právě, já vás nenatáčím. A ani ta paní, co přijde, taky ne, no, jo? Nesmíte, jo? No, dobrý. Nedělám, mám telefon dole. Tak, my půjdeme na stranu. Tady mají takový krásný stoleček. No, tady z těch dveří přijde paní. Dám telefon dolů, samozřejmě budu respektovat, že nesmím natáčet. Tady je úřední deska. No, a já myslím, že už to můžu vypnout, když stejně tady nikoho už nebudu natáčet, protože jste viděli, jak sem jdu.